Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Buffon oficiálně přestoupil do Paříže, respektive podepsal jako volný hráč a my si dneska jeho rozhodnutí rozebereme a pokusíme si vysvětlit, proč nezůstal v Juventusu. Postupně si ukážeme 6 faktů, které jste u Buffonovi pravděpodobně nevěděli. Vysvětlíme si, proč odešel z Juventusu, proč neukončil kariéru, jak prvně sliboval a co ho vedlo k tomu, že si vybral právě Paříž. No a ve finále můžeme ho považovat za zrádce. Všechny tyhle témata, které jsem zmínil a klasicky k tomu přidáme ještě něco navíc, si rozebereme v tomhle dnešním videu. Možná trochu překvapivě, ale Buffon pořád drží první místo jako nejdražší brankář historie. Přestoupil za 52 milionů euro. Což už dnes není takový šok, protože průměrní hráči už normálně chodí za 30 mega, ale Buffon za tuhle cenu přestoupil před neuvěřitelnými 17 lety. V roce 2001 ho z Parmy koupil Juventus a jeho cena byla na tehdejší dobu naprosto nepředstavitelných 52 milionů euro. Sportovní geny má ale v krvi. Jeho matka házela diskem, otec byl vzpěrač a jeho dvě dcery hrají házenou. Dokonce za italskou reprezentaci. Celkem se účastnil 5 mistrovství světa. Konkrétně v letech 98, 2002, 2006, 2010 a 2014. Jen Phil Itálie v baráži hodil u 6. účasti na letošním mistrovství světa. 4x jel jako jednička, v roce 2006 se stal dokonce mistrem světa, pouze na první účasti v roce 98 jel jako nevyužitý náhradník. To, že nikdy nevyhrál Ligu mistrů, asi nikoho nepřekvapí, ale málo kdo ví, že byl opravdu blízko. Ve finále se objevil celkem 3x, a kromě posledního s Real Madrid, který si všichni pamatujeme, totiž zažil jedno opravdu dramatické finále. V roce 2003 byl už opravdu blízko své vytoužené trofeje, ale v utkání, které se hrál na Old Trafford, prohrál ve finále Ligy mistrů na penalty proti milánskému AC. Kariéru začínal jako střední záložník, kde nastupoval do 11 let, ale jeho otec chtěl, aby chytal, protože si myslel, že mu to v brance půjde lépe, no a co si budeme povídat, špatný tak to určitě nebyl. Jako jeden z mnoha hráčů je v kategorii téměř mě koupil Wenger. Aneb nedotáhnuté přestupy Arseného Wengera v Arsenálu. V roce 98 se ho Wenger pokusil koupit, ale Buffon se rozhodl zůstat v Parmě. Nakonec tam zůstal až do roku 2001, než odešel do Juventusu. Čistě přidáme jednu extra zajímavost navíc a jedním ze spoluhráčů Buffona v reprezentaci i v Parmě byl Enrico Chiesa. Což by nebylo nějakým způsobem důležitý, pokud by o 16 let později, v roce 2017, nestřelil Buffonovi gol jeho syn Federico Chiesa, který v tu dobu nastupoval v dresu Fiorentiny. Tak nám dejte vědět do komentářů, jestli se vám líbí tenhle koncept videa, že vlastně zapracujeme nějaký naše názory plus fakta do jednoho videa, že to nerozdělíme do dvou videí, takže dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám líbí tenhle koncept a chcete i takhle podobné informace o hráčích. Teď už ale jdeme na samotného Buffona, respektive můj názor a vysvětlení, proč se rozhodl odejít z Juventusu a vybral si právě Paříž. Klíčová otázka, která se okamžitě nabízí, je, proč vůbec odcházel z Juventusu. Já bych se vrátil o několik měsíců zpět a podíval bych se na jeho vyjádření z října 2017, ve kterém Buffon ohlásil konec kariéry. Konkrétně řekl: tohle je moje poslední sezóna a jsem naprosto přesvědčený o svém rozhodnutí. Nebojím se toho, co přinese život po kariéře. Nechám se tím překvapit. Nic nemůže změnit mé rozhodnutí. Pouze pokud bychom vyhráli Ligu mistrů, zůstal bych ještě o rok déle. Opravdu jediná věc, která by mohla změnit moje rozhodnutí, je, že bychom vyhráli Ligu mistrů. V takovém případě bych ještě rok zůstal, abych se mohl zúčastnit mistrovství světa klubů. Nic jiného mé rozhodnutí nemůže změnit. Tohle jsou slova Buffona z října 2017. Jsem přesvědčený, že to myslel vážně a opravdu chtěl skončit, ale na změnu jeho rozhodnutí měly vliv především dva faktory. Prvním bylo, že chtěl kariéru ukončit na mistrovství světa. Nikdo nepočítal, že by Itálie vyhrála celý mistrovství, ale ukončit kariéru po mistrovství světa v dresu své země je podle mě dostatečně stylové. Jenže Italové se na mistrovství světa ani nedostali, takže to byl první fail. Druhým bodem byl způsob vypadnutí Juventusu v Lize mistrů. Reálně odehráli velice dobrý zápas, ale vyřadila je penalta v posledních vteřinách zápasu,
Navíc Gigi byl při protestech vyloučený za nesportovní chování vůči rozhodčímu. Tohle byly podle mě dvě velké kaňky a Buffon nechtěl končit kariéru jako poražený. To je první věc. Druhou věcí je, že přišla nabídka z Paříže, kteří to prostě zkusili s tím, hele, stejně nemáme co ztratit, zkusíme ho oslovit a uvidíme, co se stane. Vzhledem k těmto dvěma faktorům plus nabídka od ambiciozní Paříže udělala Buffonovi podle mě trochu bordel v hlavě, přestože už bylo rozhodnutý. A začali mu šrotovat myšlenky, že takhle skončit vlastně vůbec nechce. S Paříž ještě chvilku počkáme, ale nejdříve bych chtěl vysvětlit, proč teda nezůstal v Juventusu, když se rozhodl v kariéře pokračovat. Znovu bych zde viděl dva faktory. První je slovo, které dal Szczęsnemu, protože řekl, že skončí, aby mu uvolnil místo, což byl vlastně důvod, proč Szczęsny souhlasil s tím, že mu rok bude krýt záda a bude dělat dvojku, protože věděl, že následující sezónu bude jednička. Druhým bodem jsou také ambice Juventusu, který samozřejmě chce vyhrát Ligu mistrů, ale reálně tam podle mě nejsou takové možnosti jako v Paříži, i když samozřejmě. Pokud se podíváme na výsledky z posledních let, Juventus byl několikrát opravdu blízko a klidně se může stát, že to Juventus vyhraje, ale pokud se na to podíváme z dlouhodobějšího hlediska, což Buffon samozřejmě nebude chytat dalších 5 let, ale i pokud se na to podíváme z toho ročního nebo dvouročního pohledu, tak za mě má Paříž větší šanci vyhrát Ligu mistrů, už jenom tím, že mají větší finanční zabezpečení a větší balík peněz na přestupy. Z Juventusu postupem času odchází nejlepší hráči, ať už to byl Pogba, Vidal nebo Bonucci, a momentálně otázka, zda v klubu zůstane Dybala nebo Alexandro. Juventus je samozřejmě velký klub, ale ty svoje nejlepší hráče prodává klubům, které jsou ještě o level výše, respektive ani výsledkově nemusí být o level výše a často ani nejsou, protože například Manchester ani zdaleka nedosahuje výsledků Juventusu z posledních 5 let, ale finančně jsou tyhle kluby prostě jinde a to není o tom, že by Buffon chtěl víc peněz, ale kouká se na to z pohledu, že je větší potenciál, že nějaký velký hráči půjdou do Paříže. Juventus své hráče vždycky dokáže nahradit, ale Paříž jde opačnou cestou, kdy kupuje hvězdy a postupně se z nich snaží tvořit fungující tým. Já si myslím, že když v poslední sezóně jim to nevyšlo, tak reálně pokud Paříž posílí uprostřed hřiště, tak mají jeden z nejlepších týmů v Evropě. Obranu mají výbornou, brankáře s Buffonem by měli taky, akorát v záloze mají jenom Verratiho, s tím, že útok je úplně fantastický, ale v záloze je jenom Verratti a potřebuje ještě další dva hráče vedle sebe. Pokud tohle Paříž vyřeší, podle mě reálně může útočit klidně fakt na to vítězství v Lize mistrů a myslím si, že tímhle způsobem na to kouká i Buffon. Každopádně v žádném případě bych neviděl v problému peníze ze strany Buffona, pokud se podíváme na výplatní pásku. Přijde mi až směšný, jak lidi za vším prostě hledají peníze a vidí v nich obrovský problém. Všichni je řeší pořád, neustále a pokud náhodou někdo vydělává jinak než krumpáčem, je to obrovský problém, protože tak se peníze nemají vydělávat, vydělávají se jenom tvrdou prací. No, nicméně, když odhlédneme od těchto omezených názorů, Buffonovi o peníze rozhodně nejde. Kdyby chtěl, v Juventusu by mu dali úplně cokoliv. On prostě už je tam taká legenda, že co by si řekl, to by dostal. O tom jsem naprosto přesvědčený. Navíc tenhle týpek zůstal v Juve, když se stoupili do druhé ligy a odchytal za ně 17 sezon. Takže kdyby mu šlo o peníze, tak už dávno odejde. Jo, prostě to, že zůstal, když se stoupili do druhé ligy, tak to má u mě jako úplně neskutečný prostě respekt, protože já osobně bych asi tohle nedokázal. Prostě být na tom vrcholu a pak přijmout fakt, že půjdete na rok, nejenom na rok do druhé ligy, ale on vůbec nevěděl, že se Juventus vrátí takhle rychle. Jo, ono se klidně mohlo stát, že Juventus by se vrácel 5-6 let. To je prostě v kariéře fotbalisty hrozně moc dlouhá doba. Takže za mě má za tenhle krok a prokázanou lojalitu Juventusu neskutečný respekt, protože tohle by udělal fakt málo kdo. A o to víc ho potom musel těšit úspěch s Juventusem a totální dominance v sérii A. Takže za mě jenom obrovský respekt a asi k tomuhle nejde říct co víc, protože možná to ani lidi dostatečně nedocenili, že on zůstal prostě, když se sestoupil do té druhé ligy. Pro mě je to třeba velká věc. Každopádně trofejí má opravdu dostatek. Italskou ligu vyhrál 9x, italský pohár 5x, konkrétně 4x s Juventusem a 1x s Parmou, italský super pohár vyhrál 6x, 5x s Juventusem a 1x s Parmou. Zároveň s Parmou získal ještě tehdejší pohár UEFA, což je soutěž, kterou dnes můžeme znát pod názvem Evropská liga. Z Itálií se stal mistrem Evropy do 21 let a mistrem světa v dospělé kategorii. Celkem v reprezentaci odchytal 176 zápasů a v roce 2003 dostal dokonce cenu za nejlepšího hráče v Evropě, což je druhá nejprestižnější
cena po zlatém míči. Konkrétně se to jmenuje UEFA Best Player 2003. Většinou tuto cenu dostávají hráči, ale Buffon byl jedním z mála brankářů, který se jí může pyšnit. Jeden rekord si ale přece jenom nechal utéct. V Serie A odchytal 627 zápasů. Ale ještě o 20 více má legendární Paolo Maldini. Takže Gigi mu vlastně stačila jediná sezóna, aby se stal absolutně ultimátní legendou. A hráčem s nejvíce starty v Serie A. Možná trochu škoda, že to neskusil ještě rok potáhnout, ale asi tenhle rok pro něj tolik neznamenal a více ho tlačila Liga mistrů. Zde už se dostáváme k tomu, proč zrovna Paříž, protože se nabízala spoustu jiných týmů a myslím si, že to bylo primárně kvůli tomu, že v klubu je obrovský hlad po vítězství v Lize mistrů. Paříž je Ligou mistrů absolutně posedla, stejně jako Buffon, takže tohle by mohl být jeden z hlavních faktorů. Zároveň je to tým s obrovským potenciálem, takže pokud posílí střed zálohy, tak jak už jsem říkal, mají prostě reálnou šanci celou soutěž vyhrát a myslím si, že tohle byl jeden z klíčových bodů, který Buffona k tomu přesvědčil. Že pravděpodobně mu ukázali i nějaký plán hráče, kteří by mohli přijít. A myslím si, že tohle mělo klíčovou roli, že tam viděl tu šanci, že by se opravdu ta Liga mistrů do těch dvou let mohla dát. A jestli je Buffon zrádce? Možná je které zklamal, protože celou kariéru ukazoval velký klubismus, ale jak už jsem říkal, na jeho rozhodnutí mělo vliv několik faktorů. Juventusu toho ale dal tolik, že bych si nikdy nedovolil říct, že je zrádce. Navíc, když Juventusu zůstal i v těch časech, kdy byli posláni do druhé ligy. Bylo by k Buffonovi hodně neúctivý se takhle vyjadřovat a myslím si, že bychom mu měli projevit více respektu k jeho rozhodnutí neskončit kariéru, ale ještě si ji prodloužit v Paříži. Naopak bychom měli být rádi, protože uvidíme legendárního brankáře dále na trávnicích. Pro fotbalové fanoušky to má jenom plus, i když chápu tu vlnu nevole. Lidi mají rádi dokonalé příběhy a v případě Buffona by bylo dokonalé, kdyby zůstal v Juventusu. A navíc, vybral si Paříž, která má přece jenom negativní jméno kvůli tomu, že si hvězdy kupuje a nemá takovou historii. Ale na rozhodnutí Buffona to podle mě vůbec nic nemění. Vyjadřete se v komentářích, jaký je váš názor na Buffona. A pokud se ti video líbilo, tak nám určitě dej odběr, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. A zatím se klasicky mějte přesně tak, jak chcete. A já se na vás budu těšit zase už zítra. Tentokrát na osobním účtu Práža Originál. Zatím ahoj.